Tento příběh je věnovaný jako památka těm, kteří takové štěstí neměli. V minulém režimu vyhaslo při útěku za svobodou stovky životů. Další tisíce dopadných bylo mučeno, ponižováno a zničeno. Kvůli pár metrům. Svoboda nebyla vždy samozřejmostí. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeň pod videem zanechat like a odběr, aby ti žádné moje další nové video neuniklo. Děkuji vám za sledování tohoto videa a moc se na vás těším zase někdy příště. Tak zatím čau u dalšího videa. Uf, to byla fuška. Konečně už to máme za sebou. No, to jo. Já jsem se už na mě křičel lasivky. Chudák Vlaxy, kolik já to s námi musel nahrávat. Chudák, no. A já doufám, že se nám to aspoň povedlo. A že se to jeho divákům bude líbit.